cast me far away. Play these little games, acting all okay. Today, today, cast me far away. Play these little games, acting all okay. Today, today. Čau lidi. Vítám vás na kanále Mad Pit Bike Team a dneska jsme u nového videa. Je tady se mnou ubrečená hvězda. Čau! Tak, úvod máme za sebou. Co si v dnešním videu ukážeme? V dnešním videu si ukážeme, jak složit olejové čerpadlo v tomto motoru. Konkrétně je to motor EX140, jak jste zvyklí z předešlých videí. Jestli se ptáte, kde se nachází olejové čerpadlo, tak se nachází přímo zde. Je poháněný vlastně tady tím ozubeným kolem, který jde přímo z kliky. A je to závisí na otáčkách motoru a vlastně díky otáčkám motoru tlačí olej dále do motoru. No, ale když to olejové čerpadlo máme špinavé nebo nějakým jiným způsobem poškozený, tak nám to olej správně netlačí a tím pádem se může stát, že se nám motor zadře. Tak, když máte olejové čerpadlo vyndaný, tak vypadá nějak takhle. No, tady máte plastový ozubený kolečko, který vlastně pohání vevnitř mechanismus, který vám různýma kanálkama tlačí olej po celém motoru. Tak, když to olejové čerpadlo celé rozeberete, tak vlastně uvidíte takhle tu cestu, nebo ty kanálky toho, kudy se vede olej po celém motoru. Jo, já vám to tady pro přiblížení vložím zpátky, aby bylo vidět, kudy kam, co jak funguje, nebo vede. Tak, olejové čerpadlo bere klasicky olej tady ze spoda, tady ještě je. By bylo vidět správně sítko, který má zachytit jakoby ty nejhrubší nečistoty. Olejové čerpadlo vlastně nasaje olej a rozvede ho na jednu část do kartru, kde ten olej tlačí jakoby na podklikovou hřídel do válce, aby se nezadřel motor. A druhou stranou to tlačí zpátky do víka. Sem. Přijde to sem. A pak se nám to dostane až krásně tady do odstředivky. Jestli nevíte, co je odstředivka, tak je to přímo tato věc. Je potřeba ji jednou za čas vyčistit. Když ji nevyčistíte, může se stát, že se vám ta odstředivka celá krásně takhle urve a zničí vám komplet motor. Takže je lepší ta prevence to zkontrolovat, nevím, po 20-30 motohodinách. Kolik jakoby toho bordelu v ní je, protože ona jakoby je to fakt jako kvůli takovýhle blbosti zničit celý motor mi přijde jako fakt hloupý. Tak a asi se ptáte, kudy ten olej přesně jakoby vytejká pak, jo? Tak, jedna věc je, že ho to natlačí sem a tady tou by to mělo správně tlačit přes válec až do hlavy. Tak a druhý kanálek je tady nahoru a tlačí to, jak vidíte, tady do kartéru, ale nevytejká to nikudy tudy. Ale tady tou dírkou. Jo, to vlastně krmí jakoby celý ten píst i válec ze spoda a kliku, aby se nezadřela. Pokud to máte ucpaný, nebo už tady je to poškozený, tak je velká pravděpodobnost toho, že se vám ten motor přidře. Je to nejčastější problém přidřených motorů pitbike, konkrétně na těch 140, 160. Tak, když máme odstředivku sundanou, tak tady se povolí 4 šrouby, které tam teďka momentálně nejsou. Odstředivka se rozebere, pod tím bývá papírový těsný, musí tam být, nebo mělo by tam být. A uprostřed se nachází kufero, je dobrý ho taky zkoušet, jestli nemá velkou vůli, aby tam vůbec mělo nějaký smysl. A vlastně, když tady máte ten bordel, tak to celý vytřete a složí se to zpátky, nic víc se s tím dělat nemusí. A máte vlastně práci hotovou. Tak se asi teda rovnou pustíme do skládání olejového čerpadla. Vezmeme si teda takhle hezky tu základnu. Plastový ozubený kolom. Tady ten čep. Tak. Prolíknem to skrz naskrz. Zarážka nám zapadne dovnitř. Celý prolíkneme. Tak. Teď tady na druhé straně máme další dírku.
přesně na půl. Tak, teďka vezmeme tady tu část, ta má přesně taky výřez na ten klínek. Tak, zapadne to do toho. Teď vezmeme tu větší část toho čerpadla. Celý ten mechanismus máme v podstatě složený. To nejjednodušší, vzít tu vrchní část, protáhnout ji přes ten klínek taky. Tak, tady se dává šroubek. Tak tady se dává tenhle. Tak. Tady tohle to dotáhneme. A vezmeme osmičku. Dotáhneme. Kontrolujeme, jestli to všechno sedí krásně. Se krásně točí, krásně zlehka. A vlastně už jediná věc, která nám zbývá, je přidělat to k motoru zpátky. Můžeme vidět kolíčky. Tohle se podledáme těsněji. Máme šrouby. Momentovým klíčem. A 10 Nm. Nikdy to nedotáhneme jednu, ale dotáhneme postupně. Olejové čerpadlo máme vložený zpátky a dále následuje vložení ozubeného kola, který pohání vlastně celé to olejové čerpadlo. A pak další kolo vlastně unáší obě spojku a nakonec vložíme celou odstředivku. Ale to si ukážeme v dalším videu.